Násobení číslem 10, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynu vyučujícího. Já se zahraju na vyučujícího, zadám dnešní barvu. No, já bych byl pro červenou. Tak, doplňujeme tabulku. Tady máme příklady, tam budeme dosazovat za n čísla. Tak, jedeme. Červené, červená políčka za N dosazujeme 0, budeme postupovat po sloupečcích. Takže 0 krát 1, 0, 0 krát 5, také 0. Za N dosazujeme jedničku. 1 krát 2, 2, 1 krát 10, 10. Za N dosazujeme dvojku.

10, 5 x 10 rovná se 50. Za N dosazujeme 6, 6 x 3, 18, a to je v tomto sloupečku všechno. Sloupeček z N7, za N dosazujeme 7, 7 x 0 rovná se 0, 7 x 4, tak na to si počkám. Ano, 28,

Vypočítali jsme všechna červená políčka. Příště můžete třeba žlutá, anebo si tohle necháte až třeba na prázdniny. Nevím, jak vám to dá vyučující, anebo třeba rodiče.